Takže čauli, vítejte u šestého videa. Dneska tady máme zase legendární automobily, ale už to budou jiný. Takže tohle je Mercedes-Benz. Takhle vypadá. Jo. To vezmem. Další tu mám Trabant kombi. Jo, vidíte ho. Je zadek. A z toho druhého boku to vypadá úplně stejně jako z tohohle. Tak, teďka tady máme Škodu 110R. Taky pěkný automobil. A jako poslední, tady je Maluch. Je pěkný, moje máma ho miluje. A to je celý. Sdílejte, nezapomeňte dát like a uvidíme se u dalšího videa. Nazdar.